Dneska se po dlouhé době podíváme na nějaký dorty, který nevypadá jako dorty, jdeme se na to vrhnout rozhodně, tohleto video sledujte až do konce. Jsou tohle fazole, nebo to je dort, samozřejmě je to dort, všechno v tomto videu bude dort, ale nevypadalo to jako dort na první pohled. Kdyby se mi neřekl, že to je dort, tak se nad tím ani nepozastavím, vypadá to skvěle, vypadá to úžasně, stejně jak já jsem si chvíli myslel, že ten meloun bude pravej a že ten vedle bude právě udělaný jako dort, že to bude právě třeba z marcipánu, jako byl teďkon tady ten banán a jako je tohle avokádo. Kámo, co? Tak ten brambor vypadal extrémně reálně, ten vypadal extrémně dobře. Jinak, pokud máte rádi dorty, nebo mě, protože já jsem porty, haha, nikoho v životě nenapadl vtip porty dorty, to je vtipný asi tak jako kameňák, takže vůbec. Nicméně, pokud máte rádi porty a dorty, tak u tohohle toho videa můžete zanechat svůj palec nahoru, mě to moc podpoří, pomůže mi to, udělá mi to radost a dáte tady 10 000 palců nahoru, dáte to, klikejte, u posledních videí to dáváte jako nic. Jste nejlepší, pokračujeme dál. Svíčka. Počkej, ty zapálený. Ten knot je reálný, OK, ale vypadalo to fakt jako svíčka ještě, jak to bylo zapálený. Dobře, to je mísk... Jo, počkej! To ovoce... Tak to, počkej, to ovoce nebylo ale pravý. Že ne, to taky bylo udělané jako z marcipánu, jako dort. Tenhle ten dort, co tam byl předtím, ta jahoda vypadala docela cool, jako poznal bys, že to je dort. Tady to bych taky asi poznal, že je dort. Tady jsem si myslel, že dort je jenom ten vnitřek toho hrníčku. Že ten hrníček je pravý a ten dort... Ježíš, co? Ne! Vem si, že by někdo do sprchy ti nastražil tohle a místo sprchování by si tam dával krásnej dortík. Tohle to vypadalo jako Ne! Dámy a pánové! Jestli máte mladšího sourozence, který vám ujídá vaše dobroty, tak si nechte udělat dort, který bude vypadat přesně takhle a určitě nepozná, že to je dort, protože tohle bych nepoznal ani já. Pokud by byste to taky nepoznali, zanechte na tady tom kanále odběr a zvoneček, protože tady vycházejí videa každý jeden den. A nejenom protože byste tohle nepoznali, ale protože videa vycházejí každý den. Jo, hele, tohle taky vypadá jako zelenina. Dobře. Doritos. To bych asi poznal, to bych poznal. Počkej, co? To má být jako kus dřeva? Plechovka. Hele, vypadá to hustě, ale ta plechovka jde poznat. Já bych to poznal. Tohle je mango. Ne, to není mango. Nebo je to mango? Jako, není to mango, protože to je dort a tohle je taky dort a tohle vypadá strašně dobře. Ježíš, to vypadá strašně skvěle. To je cool. Ježíš, tohle taky. Mě normálně úplně líto na to video, že to jako takhle krájej. Bota. Jordan Dior, brácho. Tahle ta bota, dámy a pánové, jako reálná bota, ne ten dort, stojí přes 1 000 000 českých korun, jo, to je fakt hodně, jako dát za boty takovýhle peníze, ale za co nedáte tolik, je za můj merch, dámy a pánové. Tady ty čepice, trika, mikiny, batohy a spoustu věcí s mým designem, s mým logem, z mé výroby. V popise videa úplně nahoře máš odkaz nebo na porty.store a když si něco objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube opičí rodiny a zároveň dáš tak každému najevo, že jsi můj velký fanoušek. Ježiš, ne. To vypadá tak špatně. Jako, vypadá to dobře, ale já už jsem si myslel, že bude jíst i tu druhou botu. Počkej, není! To není reklama! To je normálně dort? Ježíš, neříkej mi, že tohle je taky dort. Jako popelník. Okej, tak tohle je hustý. Tohle je jedno z nejlepších. A tohle to je pravá cigareta, ne? Není! Tak tohle je hodně hustý. Wow, klobouk dolů. To bylo fakt hustý, tohle je taky hustý. Ale tamto... Na tamto to nemá. Ten popelník byl fakt super. A máme tady sushi, dámy a pánové. Ale není to sushi. Je to, dámy a pánové, schovaný desert. Přesně malý dortíky. Nebo prostě desert, jako. Víš co? Mňam. Dobrůtka. Ale asi, kdybych to viděl, tak bych měl spíš náladu na to sushi. Pak bych si dal ten dort, co vypadá jako sushi. A možná bych nebyl úplně nadšený, byl bych zaskočený. To je to správné slovo. Hele, máme tady hodiny. Co, počkej, co? Tak teď jsem měl hodně velký zásek mozku. Chtěl jsem říct telefon. Nevím, proč jsem řekl hodiny, už je asi pozdě večer. Toaleťák. To je pravý toaleťák, podle. Není! To vypadalo jako pravý toaleťák, tady máme dámu, slečnu, ale ta není pravá, jako to je poznat na první pohled, to je jak z nějaký videohry. Animovaný, to je poznat, ale zase avokádo. Ježíš, to vypadá krásně. Ježíš, to vypadá tak hustě. To avokádo vypadá strašně dobře jako dort. Želva! Tak ta vypadá hodně pravě. Ta vypadá dobře. Tak ta želva vypadala extrémně dobře.
Ale za mě asi furt vede ten popelník, jako. Ten byl skvělej. Napište rozhodně do komentářů, co nejlepšího tady v tom videu podle vás bylo za dort. Podle mě ten popelník, za mě. No, to bylo v pohodě, ale ne úplně tak jako vášnivý. Hele, tady máme dokonce výrobu nějakého toho dortu. To bude hamburger. To bude velký hambáč, ale to bude poznat, že to jakoby je jenom udělaný. Ale ta slanina vypadala hodně dobře. Ta slanina vypadá hodně dobře a tohle taky. Ježiš, tak to vypadá skvěle. I hranolky tam jsou udělaný k tomu. Ne, tak to vypadá parádně. To kdybych dostal, tak bych byl možná smutný, že to není opravdu burger. Tady máme sýr, který ale není sýr. Je to dort, wow, porty. Jak nečekané. Banán, to už jsme tady měli. Tenhle možná vypadá o něco líp. Máslo. Jo, ale jako to jako i kdyby vypadalo jako máslo, tak to asi nebude úplně tak jako úžasný. Počkej, ne, neříkej, že tady ten kokos je... Ne, ten kokos ne... Ten kokos je fakt dort. Tak ten kokos vypadal taky skvěle. To bych dělal hned za ten popelník, ale ten popelník mě furt prostě dostal. Ten popelník je za mě furt top. Děti, nemáte rádi zeleninu? Tady máte zeleninu, kterou určitě s radostí budete papat, s radostí o ní budete prosit vaše rodiče a nebudete se vymlouvat. To bude velký párek v rohlíku, nebo hot dog. Jo, to bude velký hot dog. Mrskni tam tu čabajku do té housky. OK. Víš, proč by někdo dělal... Já říkám, proč by někdo dělal něco takového, ale já vlastně bych to docela i chtěl, jako neříkám, že bych jako úplně jako potom toužil, ale kdyby jsem tohle to měl jako dort, tak bych si řekl jako, že wow, je to hustý. I ten čálek bude dort. To už jsem čekal, hele, už na to koukám nějakou dobu, takže vím, že už se tam takovýhle věci prostě nachází, že mě neošálíte ničím, ale nevím, co bude tohle. Tady nemáme dokonce jakoby odhalení toho, že to je dort, tady máme přímo jako výrobu té konkrétní věci, což je super, to bude nějaký brouk? To bude nějaká stonožka nebo něco, jasně že jo. Ježiš, to vypadá až nechutně, to vypadá tak dobře, až je to nechutný, ježiš, to vypadá fakt tak dobře, až je to nechutný. Ježiši, tak tohle to bych nechtěl jako dort, ne, tohle bych nechtěl, fuj. Ježiši, fuj, ne, tohle bych nechtěl. Tohle bych nechtěl, klubko bavlny. To už jsem podle mě viděl tohle dokonce. Tohle jsem podle mě už viděl. Možná jsem to viděl i v minulém videu. Ale klubko bavlny taky velmi v pořádku. To vypadá hustě. Jak se to leskne, že to vypadá jak kov, ale přitom to není kov, bráško. A vypadá to fakt dobře. Líbí se mi to, jako extrémně se mi to líbí. Bota. A ta bota je poznat. Na první pohled bych si řekl bota, ale tohle bylo poznat. Máme tady zvon, který samozřejmě není zvon, ale dort. Mě zajímají ty lidi, kteří tohle to udělají. Jenom proto, aby to mohli nakrojit v podobném videu. Fakt mě ty lidi zajímají, chci je vidět. Tohle jsem už taky viděl. A tohle jde poznat. Tohle jde poznat, že je jako dort, jo. To bych poznal. Tohle není zas tak awesome. Vypadá to furt hustě. Každopádně velká čili paprička. Kamo, když je ta čili paprička tak velká, tak je poznat, že to je dort. Kdyby byla malinká citrony. Jeden z těch citronů musí být pravej. Ježíš, tak ty. Dobře. Ty citrony jsou, dámy a pánové, možná lepší, než byl ten popelník, ale ten popelník byl furt skvělej. Asi moje nejoblíbenější, ale tohle je Mini Yoda, nebo to není Mini Yoda, Baby se jmenuje v originálním seriále, normálně, ale všichni tomu říkají Baby Yoda. Pennywise, no, bych asi nechtěl, dýně, jo, hele, ta dýně taky vypadá hustě. Hele, za mě furt ten popelník je prostě můj nejoblíbenější, jako z těch dortů, co tam byly. Asi bych to úplně nechtěl, ale ne. Makarony se sýrem jako do... Ježiš, to je tak nechutný. To je taková nechuťárna. Ježiši, fuj. Vem si, že si myslíš, že si jdeš dát makarony se sýrem. Úplně se na to naladíš. Ježiši, Gary. Co tady děláš, Gary? Proč nejsi u SpongeBoba? Vemte si, že si prostě chcete dát ty makarony se sýrem a najednou. Dort. To úplně nebudete asi nadšený. To samý tady s tím takem. Tady s tím takos, který tady můžete vidět. Máme tady nudle a ty nudle vypadají hodně dobře. Ty nudle vypadají hodně dobře, ale nejsou to nudle. A já bych si teď, víte co dál, dal bych si nudle. A hele, kýbl z KFCčka. Znova, to jsou ty věci, co jsou slaný prostě. To je taky dort? To kuře? Kamo, to kuře nebylo dort. To kuře za žádnou cenu nebylo dort. Mozek, ježiši. Oh, ježiš, to je nechutný. Mě to teď připomnělo scénu ze So. Teďko nevím z jakýho dílu. Ale vy co znáte, tak asi víte. Ježiši. Tohle vypadá třeba, ježiš ne, proč, to je tak strašně nepřirozený, proč tam je prostě kuře, který má úplně krásně křupavou tu kůrku, tu kůžičku, ježiš fuj,
Já jsem arachnofobek, já nemám rád pavouky. Fuj, to bych nezvládl. A hele, tyhle brambory vypadají fakt skvěle. A je to dort. Tohle je super. Ty brambory jako ty i to, co jsme viděli na začátku videa, co vypadalo jako brambor, tak opravdu vypadalo jako brambor, jako já bych to nepoznal opravdu. Jež tohle to jsou ty mušle, který se jedějí. Já teďko nevím, jak se tomu přesně říká odborně, ale bylo to v Mr. Beanovi. Jo, hele, tohle bylo na talíři, takže to nebyl i s tím talířem. Dobře, každopádně tady máme jablko, ale to je jenom jedno, je ten dort. Tady máme banány. Jo, a jenom uprostřed ten banán byl dort. Každopádně tady máme pomeranč. Rozkrojí ten druhý pomeranč. Dělej. Jo, oni jsou oba dva dorty. Aha, dobře, to mě dostalo, ježiši. Takový rajčátko! Ježiši, já nemám rád rajče, ale tohle bych si dal hned, to vypadá skvěle. A tady máme další citrón, opět zdravíme citróna, čau. A no, to, ten citrón nevypadal úplně zase tak dobře, co si budeme. Tady to taky nevypadalo zase úplně tak ukázkově, ale já bych to líp neudělal a tohle to 100% bude tenisová raketa. To si myslím, že ze začátku hned poznal každej. Schválně, pro koho takovejhle dort byl. Vem si, že hraješ tenis a dostaneš takovej dort, to musí být strašně epesní, prostě hustý, úžasný, skvělý. A ještě i s tím obalem na to, ne? S tím pouzdrem, ježiši, jo, tak to je dokonalý, to je skvělý. Pane bože. Wow, ok, tak tohle je cool, tohle je hustý, to se mi líbí. Každopádně máme tady kabelku. Asi žádná značková, žádný Gucci, žádný Louis Vuitton a mídlo, ježiši. Kámo, krajení mídla je tak strašně uspokojivá věc, když na to koukáš. I když ho asi krájíš, já jsem nikdy mídlo nekrájel, ale myslím si, že to bude uspokojivé. Ne, holube, měj se krásně, užívej si života. Počkej, ne. Pane bože, to snad ne. Tohle vypadá tak, hele, vypadá to jako cokoliv, ale nevypadá to jako dort. Prostě to vypadá opravdu jak Nivea krém. A hele, pomerančový džus. Neříkej mi, že ta krabice je dort. Tleskám. Klobouček. Tak tohle bylo skvělý. Prosím, ať i ten talíř je dort. A není. Jo, je! Ježíš, tak to je geniální. Pane bože. To je skvělý. Ale spíš bych si dal ty špakety. A hele, další bota. A to je pravá bota. To jsem si myslel. Tohle to už není pravá bota. Jo, ale tamto jsem si říkal, že počkej, co? Teď to vypadá dobře, ale tady to už vypadá jako dort. OK, dámy a pánové, kluci a holky, tohle to je všechno pro tady to video. Já doufám, že se vám líbilo, doufám, že jste si vzali něco dobrýho k jídlu, ať už slanýho nebo sladkýho, protože nevím, jaký chutě tohle to ve mně mělo vyvolat. Byly to sice dorty, ale občas to vypadalo prostě jako špagety, jednou to vypadalo jako kuře, no to je jedno. Nicméně budu velice rád, když u tady toho videa zanecháte svůj palec nahoru. Jak jsem řekl, 10 000 lajků mě velmi, ale velmi zahřeje u srdíčka. Stejně tak, jako když tady zanecháte odběr a zvoneček, je to zdarma, videa vycházejí každý den. No a v popise videa úplně nahoře nebo na porty.store máte merch. Tady ty čepice, trika, mikiny, batohy, jsou tam myslím, že i polštáře? Hele, je tam toho spoustu, jo? Běž se podívat, něco si objednej a budeš patřit do naší silný YouTube opičí rodiny, jo? A dáš najevo každý, že jsi můj velký fanoušek. A to přece chceš. Budu taky velmi rád za follow na Instagram, jo? Taky je to zdarma. Přidávám tam věci, které tady na YouTube normálně neuvidíte. A když budu třeba někde na dovolený, tak skrze Instagram na tu dovolenou můžete letět třeba se mnou. Teďkon se na dovolený moc nelítalo vzhledem k situaci, která ve světě je, ale už to pomalu, ale jistě končí, už jsem i zaočkovaný, takže nějaká dovolená už se blíží. Ještě než tohleto video vypneš, mám pro tebe dvě tady ty videa. Myslím si, že tě zaručeně budou bavit, protože tě je doporučil přímo YouTube. Jsou to videa ode mě, to si asi poznal podle toho mýho vykuleného výrazu na těch miniaturách. No a pokud jsi ty videa neviděl, rozhodně se na ně podívej, nebudou tady čekat věčně. Pokud jsi je viděl, oboje dvoje, tak se na ně klidně znova můžeš podívat. Já se vůbec neurazím. No a pokud nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.